se? Ale zatím ne, zatím jsem nezažil tu bolest. Tak dám tady, může být. Třeba pan světlo. Jak se těšíš na stvárnění tvý role? Jsem velmi šťastný a nadšený a chtěl bych poděkovat panu moderátorovi a svým mámě, že mi umožnili tady tu roli hrát. Je to vlastně jakoby můj celoživotní trénink, teď přichází v realitu a v akci. To je něco, co jsem si celý život přál. Sice jako přichází tomu lehká bolest. Ty vole, flexibilné P. Tak, volá. To je sice jedině fakt úplně jak, když měl ty schopnosti. Nebude vadit, když budeme mít jednu jako červenou a druhou. Dobrý.